třeba je krásná, normálně třeba než si prostě lepetí. Teda děti. No, nezlobte se, že vám budu říkat broučci, protože u nás v Klaunově my dětem neříkáme děti, ale říkáme jim broučci. Ale paní učitelka ve školce mě učila, že tady na zemi u vás se dětem říká děti. No, ale my tam u nás říkáme broučkové, my říkáme i stromům broučci, i kytičkám, protože stromy a kytičky tam s námi mluví. Já jsem jednou šel do lesa na procházku a tak si tak jdu a vedle byla kytička a ona říká, Klaune, ahoj, a já říkám, ahoj, broučku. Tak já jsem tak šikovnej, dám strach. Já nafouknu balónek, u nás v Klaunově bych to zavazovat vůbec nemusel. Tam bych jenom poprosil ten vzduch, aby on tam zůstal. Tady u vás ne, já když to nezavážu, tak on mi uteče a já tady ho musím honit a prosit ho, aby se vrátil zpátky. Ale broučci, já to musím dělat jako ve škole, to říkala paní učitelka, to znamená od toho nejmenšího. Takže vy se hezky postavíte k sobě a kdo je ten nejmenší, tak dostane jako první, protože ti nejmenší mají prej nejmenší trpělivost. A když jsem se ptal paní učitelky, co to je ta trpělivost, tak to znamená, že prej se jim nechce dlouho čekat. Tak jo, takže ten nejmenší. A tamhle je nějaká holčička. A jak se jmenuje holčička? Tereska, tak Teresko, a jaký zvířátko by si spřála? Nějaký zvířátko, který už jsem tady vyráběl. Žirafu? Dobře, tak jo. Teresko, tak to je pro tebe žirafka. Tak, a kdo tady je další nejmenší? Já si myslím, že...